Tady to mám rád. Je tu spoustu věcí na hraní. A zahrada. Tak jdu čmuchat. To je síla. Ale pániček pořád stojí. Jdu radši za ním. To je nádhera. Co to tady cítím? Že by bobky? Skydání? A to G O D more seat? Ne asi, já jsem asi co? No, já to nevím. Když jsi pořád zavřená. Že ano, paničko. No nech si ty řeči, špekouně. Nesnaž se koukat, já nechci. To je vůně. Kéž bych tady mohl spát. Proč mi tohle děláte? To je vůně. A co jako? To J kino? Ty bláho. Sůl? Fuč. Já radši pánička.